soutěže Robin Tour. Hlavním rozhodčí je Hana Srncová ze Zlína. Dalším rozhodčím je magistr František Protivínský ze Znojma. Dalším rozhodčím je Denisa Venosová ze Šumperka. Inženýrka Michaela Křepelková z Prostějova. Kateřina Rígrová Prostějov. Chtěla představit hlavní organizátorku dne, a to magistru Pavlínu Radičovou. Dobrý den, já vás všechny zdravím, hlavně zdravím úplně ty nejmenší dětičky, které už nedočkavě čekají na to, až konečně budou soutěžit, a já vám budu všem držet palce. Dobrý den, já vás tady všechny vítám, jsem strašně ráda, že jste přijeli k nám do Prostějova, doufám, že se vám tady bude líbit. Všem závodnicím přeji hodně štěstí a všem rozhodčím, aby se jim dobře rozhodovalo, lektorkám, aby jim to dobře cvičilo, ať nemáme žádná zranění, a to je asi všechno.